Tak, jsme kousek nad Rajským údolím s Feroušem. Je neděli odpoledne, k večeru zkoušeli jsme to vyjet. Dostali jsme se kousek nad hostinec na konci světa bejvalej. A tady je vidět, jak je to rozsračkovaný od nějakého traktoru, rozjetý, jednoznačně nesjízdný. Takže si dáme couvačku a 2-3 kilometry si zacouváme. Tady krásná příroda. A je vidět, že když to neprhnou nějakým buldozerem, takže ještě tady pár týdnů bez šance se nahoru dostat.